Ahoj, vítám všechny příznivce letectví, především teda příznivce hry World of Airports. Dneska bych chtěl udělat, nebo respektive chtěl bych udělat takový videomanuálek, videonávod, protože pořád ještě je dost lidí, kterým není úplně všechno jasný, když vyšla verze 2.0. Bude to takový neuspořádaný, neučesaný, protože jsem si k tomu nepřipravil žádný scénář a v podstatě vlastně tyhle ty věci nedělám. Takže máme připravenou hru. Ještě jedna věc, budeme hrát na počítači, nebudeme hrát na telefonu, takže některé funkce tam jsou trošičku maličko jiný, respektive nebudeme pouštět minihru, parkování, protože na tuto nemám nakonfigurovaný. Tak tady máme seznam letišť. Letiště, které jste měli odemčený z minulé hry, máte odemčený i v téhle hře, včetně letadel, kontraktů a dalších jiných věcí. My začneme teda na úplně nejjednodušším, přemýšlím teď, jestli si tam dáme Martin nebo Innsbruck, ale začneme teda tady, protože tady vlastně to nemám takřka vůbec rozehraný a vysvětlíme si nějaký základní principy, jak ta hra vůbec funguje teď. Ono je to velmi podobný, vlastně spousta věcí tam zůstala stejných, některý se změnili. Já jsem byl taky zděšený, vlastně když jsem tu hru viděl poprvé, ale dá se v tom časem zorientovat, některé věci teda ještě zjištěný nemám, snad časem se mi podaří je vyzjistit. Takže vezmem to asi úplně od začátku a vezmem si ikonky zleva, kde máme. Tady máme změnu nastavení, herní nastavení. V herním nastavení je jazyk, který si můžeme vybrat. Klasika, zvuky, grafika, nastavení, ovládání miniher a takovýhle věci. Tutoriál spouštět nebudeme, to je pro nás tuhle chvilku zbytečný. Tudíž druhá ikonka je vlastně level toho letiště a odměny za levelování toho letiště. Přibyl nám tady platební model, který teda podle mě není úplně příznivý nebo příznivý přívětivý, ale tak to prostě je. Tuhle tu druhou lištu můžete koupit, nemusíte koupit, v podstatě se dá hrát i bez toho. Ale odměny v téhle liště jsou tady zrovna úplně ne, ale jsou lákavý. K tomu platebnímu modelu nebudem ho rozebírat. Nebudu ho rozebírat, já jsem o něm psal na Facebooku, tady si vemem jenom vlastně návod, manuál, jak tu hru ovládat. Takže pokaždý, když přijdete na další level, dostanete nějakou odměnu, tady penízky, tady letadlo. Vrátíme se zpátky, tady máme teda nákupní košík, klasický obchod, kde si můžeme nakoupit kontrakty, handlingáře, to by mě zajímalo, jestli tohle je jako terminus technicus letištní, protože já jsem to třeba, teď si nespomínám, ale jo, možná jsem to slyšel, nevím, to je jedno. No, peníze, stříbrňáky a zlatý. V podstatě v tuhle chvíli funkce stříbrných peněz je ta, že za ní nakupujeme zlatý. Nic jiného já jsem, nebo jiný využití těch stříbrňáků jsem v téhle verzi hry nenašel. Takže nedá se už za ně nakupovat letadlo, nedá se za ně nakupovat liverka, v podstatě slouží jenom na nákup. Tady vidíte, za 15 000 dá koupit 50 zlaťáků. Mně se za včerejšek podařilo, něco jsem měl, něco jsem utratil, koupil jsem si 50. Moment. Ne, to je v obráceně, za 50 zlatých máme 15 000 stříbrných. Tady
jsem kupoval 10 zlatých a koukám, tam je asi měsíc potom prodleva. 125 hodin, bylo to včera, to znamená, když to vemu nějakých, dejme tomu, 150 hodin, tak to je 6 dní týdenní prodleva, což je celkem, chápu, že tím vývojáři chtěli zabránit farmaření, ale ten týden je docela dost. Tak, no a tady si můžete nakoupit zlatý letadla za reální peníze. Tak, tím se dál zabývat nebudeme. Tady máme kontrakty, to je kapacita kontraktů a tohle je celkový počet kontraktů a číslo první je, kolik máte kontraktů obsazených, pardon, já se nějaký. Tak, a tady to jsou pracovníci, který nám odbavují letadla. Tak, tady klasika, to je jasný, asi každému, zlatý, stříbrný a volary. Tak, radar, na ten se teď dívat nebude, nebo podíváme, ale ono tam, jo, na radaru vlastně máte přilítající letadla, odlítající letadla, když si ťuknete tady na to svoje letiště, tak vidíte, kam všude lítáte na vše, kde máte vlastně kontrakty uzavřený. Ke kontraktům se vrátíme. Tak, velmi šikovný 2D model toho letiště s tím, že můžete vlastně veškeré věci, jak ovládání letadel, odbavování letadel, tak nákupy hal, stojánek a podobně, můžete vlastně ovládat odsud. Tak, to by bylo k 2D, asi tady nic víc není potřeba k tomu. Tak, klasika, pohledy z různých úhlů. Já teda tady u toho letiště používám tuhle trojku, tady, protože tady je krásně na to vidět. Tak, potom tady máme bez ikon, centrování na letadla, který máme vybraný, a vypínání, zvýraznění letadel. Já to teď nechám zapnutý, jinak ho nepoužívám, aby jsme se v tom tak nějak orientovali. Tak, tady vlevo dole je verze hry, název vaší společnosti, kód letiště a aktuální počasí. Vidíte, že je tady pouška a teplo, jak jinak v. Tedy další, mrkneme se teda rovnou na tu flotilu, kde máte seznam vlastních letadel a můžete tam vidět i jaký máte uzavřený kontrakty. Takže tady si můžete nakonfigurovat letadlo nebo koupit letadlo, tohle to vlastně ta 190 je odsud, já ji ještě nemám, ne, není, kde jsem ji vzal, nevím, za něco se mi tam dostalo. Tak, to znamená, že tohle letadlo, který, když u něj je získat, tak my ho můžeme, nebo v podstatě už dostaneme zadarmo, už je koupený, nebo cokoliv jiného, já jsem ho nekupoval, to je. Tak, tady si můžeme nakonfigurovat letadla, přiřadit jim liverku, tady na tohle se asi podíváme pak v Innsbrucku, protože tady si můžete nakonfigurovat sedadla. Je tady ekonomická třída, první třída a business class potom u těch velkých letadel. Tady se můžete podívat, kam vaše letadlo je schopný doletět. Tak. No a liverky, klasika, já tady pro tohle nemám nic koupenýho, takže se podíváme na flotilu. Jo, tady. Takže navozubený kolečko ťukneme, dostaneme se sem do nastavení, kde si můžeme vlastně vybírat zabarvení, pokud jste měli zase liverku koupenou v minulý verzi hry, tak vám zůstala. A tady klasika, to je stejný, prostě vybíráte si
Vybíráte si barvy. Tak, takže jak jsem říkal, tady na to ozubené kolečko. V mojí flotile vidíte potom i kontrakty, který lítáte. To je vlastně informace o tom kontraktu zjistíme tady. Tady máme základní vlastně informace k tomu kontraktu. Takže tady ten to má čerstvý, to znamená začíná na jedné otočce, to znamená přiletí na cílové letiště, vrátí se, ding, máte odměnu. Tohle je čas na odbavení a tady to je vlastně čas celý té trasy, to znamená a vzdálenost celý té trasy, to znamená doletí tam plus čas odbavení plus doletí zpátky. To znamená za 39 minut se vám tohle letiště po startu vrátí zpátky na vaše letiště. V záložce ekonomika máme výdělek za otočku. Tak, to znamená, pokud potom ten kontrakt upgradeujete, podívám se tady, ano, tady už máme odbavení 2. To znamená, peníze za otočku dostanete vlastně 2 ty volary. Oni je to víc, záleží na tom, jak rychle to odbavíte a jaký je to let, vlastně, jaký je to letadlo a tak. Jo, to znamená, že dostanete většinou, já dostávám víc peněz za to. Tak, celkem za kontrakt. To znamená, tenhle ta cena je, si myslím, když jinak předesílám ty informace, nemám od vývojářů, nemám je od nikoho, jsou to věci, které jsem zjišťoval, na které jsem se koukal. Tohle je vlastně za to, když ten kontrakt uzavřete, tak dostanete tyhle ty peníze. To znamená, tady v tomhle případě, když odlítám 2 obrátky, tam zpátky, splnil jsem kontrakt, dostanu 378 volarů a plus za každou otočku nějaký peníze ještě tady. Tady máte potom služby, který ten kontrakt vyžaduje. Tak a finální odměna ještě, když odlítáte ten kontrakt, tak dostanete finální odměnu. Dostanete nabídku na prodloužení toho kontraktu a vylepšení toho kontraktu. To znamená, v okamžiku, kdy vy zmáčknete to vylepšení kontraktu, tak další krok je 2 otočky a zvýší se vám cena za kontrakt, tuším, že zůstává, to se potom můžeme podívat, a celkem za kontrakt se zvyšuje, tohle zůstává, ty peníze za otočku. A zvýší se vám odměna tady. To znamená, na dalším kroku, na dalším levelu kontraktu dostanete víc stříbrných letadel, víc zkušeností. Když se podíváme tady, vidíte už 6 stříbrných letadel a 2 zkušenostní body. Samozřejmě, já asi přepnu potom na ten Innsbruck, anebo se na něj podíváme hned, protože tam mám uzavřený kontrakty s hráči, který jsou samozřejmě daleko zajímavější potom na ty odměny. Já bych tady měl mít taky volné letiště, snad něco tady mám zaparkovaného, ne, dobrý, co je s tímhle. Jo, tak, tady máme uzavřený kontrakt. To znamená, když se podíváme teďkon na to, na tenhle kontrakt máme 7 stříbrných, 3 zkušenosti. 84 za otočku, jak jsem říkal, to plusko znamená, že to je minimální cena, si myslím, protože to sype daleko víc. V případě, že uzavřeme kontrakt, dostaneme 440 peněz. Tak a hnedka se na to podíváme. Jo, to znamená, teď, když ťuknu na získání odměn, tak tady budu mít 7 stříbrných letadel a 3 zkušenostní body. Plus se mi sypnou ty peníze, teď jsem zapomněl, kolik to bylo, mělo by to být 440. Takže získat odměny, peníze jsem nezahlíd. Ty se myslím, a už tady máme vlastně zvýšení toho kontraktu, už tady máme 3 puntíky, takže dostali jsme odměnu,
nabídku na vylepšení kontraktu a v okamžiku, kdy dáme vylepšit kontrakt, tak se nám, jo, já ho musím začít odbavovat, na to se podíváme samozřejmě později, to je jednodušší než ty kontrakty. Tak, když se podíváme sem, ano, tohle nám zůstalo, ale odměny už máme 13,6. Tak, to jsou teda odměny za lítání kontraktu vlastními letadly, stejně tak to je za kontrakty, který máme nalítaný od AIčka a tam si nejsem jistý, to jsem ještě neporovnával, jestli tam ty odměny jsou nižší nebo stejný. Tak, v kontraktech teda, podíváme se ještě, jak jsem říkal, na kontrakt s hráčem. Tak, tady lítám se Semtexem Barry, tudíž když se podíváme tady na ekonomiku, takže tady má, jo, ale tady vlastně ještě nemám nastartovaný ten kontrakt, tady to už máme rozlítaný. Ono by to mělo, jo, tady už je to vidět, tady jsem nestih, protože vždycky něco dělám a samozřejmě na to zapomenu a tak. K tomu si potom řekneme taky, co tam hrozí. Takže tady máme počet odbavení, každý hráčský kontrakt je pevně na 10 odbavení. Tam to nestupňujeme, tam to neprodlužujeme, tam si myslím, že se odlítá 10 ding a možná nám to nabídne prodloužit ten kontrakt. To by byla sranda, kdyby navýšit ještě na 20, ale to. Tak, tady zase klasicky čas na odbavení, trasa, otočka, za hodinu je to letadlo z Bary zpátky. Tak a odměny vidíme tady, že máme 105 stříbrňáků a 30 zkušenostních bodů. Nicméně, když se podívám tady, tak tady tohle je třeba lítání s nákladňákama, jsem zjistil, že je celkem výnosný. Protože, když se podíváme, tak tady už mám 109 a 40 XP, 40 zkušeností za 1, 2, 3, 4, 5, 6 otoček. Jo, takže v podstatě to si vždycky musíte najít a odhadnout, jak vám ten kontrakt bude sypat. Jo, tady už mám 180, ale to je hráčský, myslím, ne? Jo, to je hráčský. Jo, tak třeba tady máme 180, což je teda solidní, ale když si vemu, že tady vlastně už lítám, to znamená odlítám jich 6, dostanu 109 a za 7 se mi to už zvedne, tady musím jednorázově odlítat 10. Vidíte, toho jsem si nevšiml ani. Na to se teda budu ještě muset podívat. Tak, tohle jsou vlastně letadla bez kontraktů, protože kontraktů mám dohromady 620 a jo, to je tenhle ten ještě, aha, ale už nám přijal nabídku ke kontraktu, odeslal jsem Semtexovi nabídku ke kontraktu a už nám ji přijal. Výhodou je, že to letadlo, a vidíte, jak na to zapomínám, že to letadlo, pokud nezačneme odbavovat, tak nám ten čas stojí. To je super. Jo, to je prostě, to se mi líbí, protože stejně tak, když ukončíme to odbavování, tak nám to letadlo může stát týden na letišti a nic se neděje. Tudíž vlastně můžeme, jo, ještě si dořekneme ty kontrakty a přejdeme potom na to odbavování. Takže můžeme si, já teda používám tohle z toho. Vývojáři mi psali, že to není úplně primární, jakože to nezamýšleli, protože když jsem jim psal, že by bylo dobrý tam potom uvidíte ty odlišit barevně vlastně, kde máme, na kterých letištích máme rozlítaný kontrakty a ještě místo, nebo který jsou plný. Tak tohle jsou kontrakty za odměny, který můžeme zase přijmout, rozlítat. Pozor, každý ten kontrakt nám sežere jednu tu pozici. Můžeme si nechat vygenerovat kontrakt. Status mezinárodního
letiště, to jsem nechtěl. Status mezinárodního letiště, regionálního získáváme právě tady postupem po těch levelech. Tady někde to bylo. Jo, a tady už vidíte, že ještě jeden level a mám vlastně status mezinárodní letiště a můžu si, ale blbno, můžu si vybírat, už si budu muset moc generovat tady. Což jsou velký letadla, v Innsbrucku teda moc velký ne, tam je maximálně M-ko. Ale už můžu potom lítat asi další trasy, možná i s mezipřistáním a tak. Tak, máme tady náhodný hráčský přílet, ten si hnedka ukážeme a kontrakty z mapy. Tady máte mapičku, tady si můžete vlastně přepínat. Vidíte, v Innsbrucku není L ani X stojanka, tudíž nám to nic nenabízí. Tak, dejme tomu, že máme volný M-kový letadlo, takže se přepneme tady. Podíváme se třeba semhle. A tady máme už rozepsanou vzdálenost. Výdělek, kolik nám to vydělá, vydělá v tom. A vidíme, že tady nechtějí nákladák, chtějí tady jenom osobní letadla. Podíváme se na nabídky. Tak. Jo, aha. Takže tady to je vlastně AI kontrakt jenom. Pokud chceme pro naše letadlo uzavřít kontrakt, tady to jsou vlastně, podíváme se na nabídky a teď tady už vidíte a zase si podíváte, kolik vám to sypne, jak dlouho to bude trvat a začíná to, tady to začíná na 7, tady to na 8. Jo, a podívám, když si porovnáme informace, tak bych asi 2 hodiny, to je stejný, tak bych asi bral to, který začíná na větší hodnotě, protože tam se nám to potom bude násobit a zvedat líp. Tak, pokud si chcete vybrat kontrakt pro svoje letadlo, tak musíte vybrat letadlo, nesmí mít kontrakt, musí být na letišti a dáte přiřadit kontrakt. A zase tady máte nějakou nabídku. Světle modrý jsou hráčský letiště, to znamená tady je Brno, tady je Praha a tady je německý ten Lipsko. Tak a když se podíváme, nejdřív si to ukážeme třeba tady, tak a tady zase máme poptávka, to znamená tady máte turisti, první třída business class, dílka runwaye, kapacita kontraktu. To znamená, vy sem můžete poslat 2 nákladní letadla, 3 osobní letadla. A zase se podíváme na to. A tady nevidíme vlastně tu odměnu v těch stříbrných letadlech. Ale je celkem solidní. Já to teď přiřazovat nebudu, protože to přiřadit nechci. Každopádně, když dáte přiřadit, hodí se vám to zpátky na letiště. Tak jak teď uzavřeme kontrakt s jiným hráčem? Vybereme si letiště, kde někdo lítá. Třeba tady. Já to vemu sem, protože tady vím. Takhle, pokud máte přezdívku, takhle máte přezdívku a víte, že máte nabídku tady. Takže dáte přiřadit a teď tady vidíte, buď to můžete proč bych za to měl platit zlatý, když ještě mám volný? To je divný. Tak, takže pokud známe přezdívku, napíšeme přezdívku, odešleme žádost, jo, ale v té původní verzi nám to letadlo, doufám, že mi ji teď nepřijme, vidíte, že tady přibyl jeden kontrakt, v té původní verzi nám to letadlo odlítlo bez ohledu vlastně na to, jestli to tam ten hráč chce nebo nechce. Tady to letadlo čeká až do okamžiku, než ten hráč tu žádost přijme nebo zruší. Tak, kontrakt zrušíme a tady vidíte, tady je právě ta čerstvě přijatá žádost od Semtexe. Co tam máme ještě v kontraktech? Tak já myslím, že to je takhle všechno. Mrkneme se. Tak jo, a tady, pardon, ještě tady jsou aktivní kontrakty.
Je vlastně není to všechno, ještě tady, nejdříve mám tady. Tohle jsou kontrakty, které máte z té minulé verze. Tam, kde jste měli otevřené letiště, tak tam vlastně máte, jo, je jich tady dost, já jsem jich měl otevřených dost v tom Innsbrucku, protože Innsbruck mám mimochodem nejradši, lítal jsem ho nejvíc, měl jsem tam přes milion už odbavení, taky jsem si vydělal přes milion peněz právě tady na tu DH64, na toho Kometa. Takže vrátíme se sem, tady si to můžete přenést, ale pozor, každý tenhle ten kontrakt, když ho přenesete, máte ho potom tady v nabídce, tímhle způsobem, tady ho přijmete, ping, sežere vám to jednu pozici a můžete prčet. Takže pozor na bezhlavý otvírání kontraktu, je potřeba si to fakt rozmyslet. Tak, teď se podíváme tady na to. Náhodný hráčský přílet. Tady, jako to je paráda, to je skvělý, akorát, že je tady prostě jedna blbost, nebo blbost, věc, která se mi nelíbí. Pardon, trochu kafe. Která se mi nelíbí a to, že já pak řeknu, co se mi konkrétně, popíšu to a řeknu, co se mi nelíbí. Vy tady dáte přijmout, přiletí hráč, vy ho odbavíte, on odvrčí, kontrakt se zruší. Ale i právě na tuhle tu chvilku vám to sežere jeden slot toho kontraktu. To znamená, ten kontrakt se po odletu toho hráče zruší automaticky. Jo, on k vám lítat už nebude. Možná by bylo dobrý, mě teď napadlo, to jim ještě napíšu, že by se to nějakým způsobem na tom letišti toho hráče jako třeba někde napsalo, odbavil vás hráč ten a ten, a vy byste zjistili, že tam je nějaký hráč, který je ochotný třeba s váma navázat nějaký kontrakt. Dink, můžete mu poslat nabídku, on ji přijme a lítáte. To by bylo super. Tyhle kontrakty, jenom zlehka to vemu, jsou výborná věc, mně se hrozně líbí, ale je potřeba tam spousta věcí ještě doladit. Takže dáme si hledat, ono nám to vygeneruje tady. Tady vidíte tyhle některé ty přezdívky, jako psát potom, to je šílený. Tak, teďkon, podíváme se tady, jestli chcete, můžete se podívat na odměnu, vidíte jedna otočka, hotovo, dostanete tady $230, dvě stříbrný, jedna zkušenost. Takže budeme ho akceptovat a teďkon, to už jsem taky psal, že tady by bylo dobrý, kdyby, aha, a to jsme prosrali. Já jsem viděl, že to mám hodit na automatiku. No, co se dá dělat. Máme ještě něco? Ne, to je on. Že by bylo dobrý, kdyby tady vlastně ty přistávací kartičky byly nějakým způsobem rozlišený. Já tady vidím jenom, jestli to je nákladní letadlo, nebo jestli to je dopravní letadlo, vidím, odkud letí, ale už nevidím, jestli to je hráč, jestli to je moje letadlo, nebo jestli to je AIčko, takže třeba barevně odlišit ty kartičky, protože já ho teď, buď to se můžu podívat teda do těch kontraktů, jo, ale já už tady nevidím, odkud. Měl bych to mít tady, odkud letí. Jo, a letí z Bary. Takže si najdeme Bary, což je tohle. A máme tady, je to on. Takže máme nějakou stojánku volnou. Prd. Povolit přistání a už může svištět. Necháme ho přistát a ještě se podíváme na ty kontrakty. Takže přenos jsme si řekli. A tady máme aktivní kontrakty. Pozor, jsou to aktivní jenom od někoho k vám. Jo, to znamená, tady nevidíte svoje. Jo, tady jsou vlastně od Semtexe ke mně. To jsou Semtexové letadla, který lítají ke mně. Pokud chcete vidět kontrakty, který máte vy, tak musíte do flotily, moje flotila, a tady vlastně vidíte to. Tady by to chtělo třeba, co je tohle? Hele, a to jsem si taky nevšiml, zrovna jsem chtěl říct, že by to chtělo nějaký filtřík,
A tohle vypadá, že to jsou, jo, a vy si tady můžete odfiltrovat kontrakty, které máte s nějakým hráčem. Tady jsou neaktivní letadla, to znamená, který nemají kam letět. Jo, tak to je prima. Tohle je dobrý, no dobře. Tohle je dobrý, toho jsem si nevšiml, takže tady si to můžete odfiltrovat. Hráčský a neaktivní, anebo všechno dohromady. To znamená, jo, ale když já si dám hráčský, tak mi to odfiltruje jenom hráče a nevidím kontrakty, který mám s AIčkama, jako třeba tohle. Jo, takže tohle jsou vlastně. A tady můžete porovnat, já vyberu nějaký. Tady. Jo, to jsou ty nákladňáky, ty sypou celkem jako solidně, takže doporučuji lítat třeba nejenom ty osobní, ale ty nákladní letadla. Takže to je v podstatě vlastně k mojí flotile. Když si chcete, tady to jsou letadla, že jo, které jsou v nabídce, tady si můžete, jak už jsem říkal, konfigurovat nebo nakoupit, dáte si změnit letadlo. Tady máte zase letadla, který jste měli odemčený v minulý hře, máte odemčený i tady. Takže pokud si ho chcete koupit, tady máte kupní cenu, vidíte, že už tady jsou jenom volary, nemáte možnost ani odemknout, ani koupit to letadlo za stříbrňáky. Tady zase klasický filtr, jenom SK, jenom MK. Nabídne vám to, anebo nákladní letadla, osobní letadla, nabídne vám to. Už tady není ten hangár, který byl v té minulé verzi, což je myslím dobrý, protože mně se třeba stalo ze začátku, že jsem koupil letadlo, který na to letiště, pro který jsem ho chtěl koupit, tak tam nemělo stojánku, nemohlo tam. Jo, to znamená, hle, on už bude asi na zemi, ten hráč. Každopádně tady vám to nabídne jenom letadla, který vám přistanou na tom letišti, na kterým jste. Takže. Ano, opustit nebudeme nic nakupovat, vrátíme se na plochu, podíváme se a už je tady. Takže ho odbavíme, co tohle, tak tady můžeme ukončit odbavování a s brekem. Tak a rovnou teda si můžeme ukázat to, nebudeme zatím pushbackovat, rovnou si můžeme ukázat to, co se nám stane. Tak, protože pokud nesplníme ten kontrakt, máme zpoždění, tak nám tady ta šipička ze zeleného ding spadne do žlutého. Pokud si myslím, že se to stane ještě jednou, spadne do červenýho, tam asi záleží na počtu těch kontraktů, pokud by to byl jeden, tak je to úplně v říti. To znamená, že pokud nám to spadne do červeného, tak ten admin tady, nebo to letiště, ta protistrana, ten kontrakt zruší. Takže pokud teda máme odbaveno, hodíme ho pryč a budeme se věnovat tomu hráči. Tak, a tady u hráčských letadel už ten čas běží. Rovnou teda můžeme plynule přejít k odbavování letadel. Já ještě, no, to si ukážeme tady na tom kometu, tady toho nicméně. Každý letadlo teda, nebo ještě jinak, pojďme se podívat tady na to filtrování. Je to celkem šikovný, psal jsem k tomu zase jednu připomínku, že bych chtěl, nebo že by bylo dobrý, kdyby šlo filtrovat vlastně letadla jenom, který vyžadují nějakou péči. Jo, protože, vemte si příklad, já toho tady teď mám hodně rozjetýho, takže tady mám jako hodně letadel, takže v tomhle případě, pokud tady máme takovouhle na okruhu spoustu letadel, který čekají na přistání a tak, tak jako je to dobrý. Tady si potom my, ten vykřičník teda slouží k tomu, že nám zobrazí jenom letadla, který vyžadují pozornost. Takže tady máme třeba letadla na vzlet. Podíváme. Nestane se nám nic, protože tady jiný letadlo není. Tak. Tohle z toho mě docela zarazilo, že to ukazuje vlastně aktuální počet jenom, když se na to přepneme.
Jo, ale tak, tady máme letadla na přistání, ty vyžadují pozornost všechny, ale tady už uvidíme, že... Ne, neuvidíme, já tady... No prostě, pokud tady bude letadlo v nějaký odbavovací fázi, hele. Tak, a teďkon, když si zmáčknu vykřičník, tak tohle letadlo mi odsud zmizí, protože mě v tuhle chvíli nezajímá. Nepotřebuje od nás nic. Takže zhruba takhle vlastně funguje to filtrování. Já doufám, že jsem to řekl pochopitelně. Jo, a to znamená, když si dám třeba vypnu všechno, zapnu si vykřičník, tak tady mám ze všech tří tříd vlastně letadla, které vyžadují pozornost. To znamená vzlet, vzlet na letišti přistání. V okamžiku, kdy nebudu mít na okruhu nic, budu mít třeba všechno odbavené na letišti a tak dál, a budu mít vlastně všechno vyřízený, tak tady vlastně se mi to, ten vykřičník se mi bohužel znevýrazní a ta funkce se mi vypne. Jo? A já jsem psal, že by bylo dobrý, kdyby ta funkce byla zapnutá standardně. Já mám třeba, vemte si situaci, že máte všechno odbavené, všechno je pryč, čekáte, než přiletí letadlo. Tohle zapnete, tady nemáte nic, ani jednu kartičku, nebo prostě na ploše máte letadla, které jsou odbavené, které nic nepotřebují. Nevidíte ani jednu kartičku. Letadlo přilítne, ding, přilítne na okruh, požádá o přistání, ding, vám tady vyskočí kartička, protože máte zapnutý vykřičníček a vidíte hnedka, jo, je to s tím takový lepší. Rovnou teda se podíváme, jak jsem říkal, ještě tady na ten radar, tady toho bude vidět, nebude vidět víc. Takže zase podíváme se, tady máte trasy, vidíte, kam všude lítáme. Tak, tady máme ten kontrakt s těma nákladníma, s těma Antonovama. Tak, ono vlastně uvidíme ho, já mu dám odlet. Je prýmá, teda je pak super, že vlastně letadla, který potřebují delší dráhu, tak jdou teda tady na tu otočku. Malý letadla, který potřebují kratší dráhu, šup, ať ho nespozdíme. Kratší dráhu, což uvidíme tady u té 76, tak to půjde rovnou doleva a do vzduchu. Takže... Jo, a zase vidíte, že když si prostě hodíte ty letadla, že to není taková klikačka, jak tam některý lidi psali, protože když si hodíte letadla vlastně do stavu, do takového toho mezistavu, tak v podstatě vlastně máte čas, můžete dělat cokoliv chcete. Tak, tady to jsou teda, teď se budeme věnovat tomu odbavení a tady máme teda celkový počet personálu 28 a 3 zrovna makají tady na tom letadílku. Pokud na tom letišti začínáte a máte vlastně jenom základní personál, tak tady můžete dokupovat potom techniku, to znamená věci, které oni potřebují, vlastně čímž dokupujete ten personál. Jo. Výborný je, že pokud třeba odbavujete dvě letadla a to a měli byste, já nevím, jedny schody a potřebujete schody k druhému, tak vám to vlastně vyskočí a v okamžiku, kdy na to ťuknete, nebo ťuknete tak přímo při tom odbavení tady, ťuknete na schody, tak vám tady vyskočí přímo nabídka k nákupu těch schodařů, což je super. Takže vlastně pokud hlavně ze začátku, jo, tak máme tady, ukončíme odbavování, dostali jsme odměnu, ještě dostaneme XP a stříbrňáky, tady podle toho zase se k tomu vrátíme, odměny, dvě stříbrný letadla, jedna zkušenost. Ale abych se vrátil k tomu, je to super hlavně, když máte, vlastně začínáte to letiště a máte fakt minimální počet prostředků. Máte minimální počet prostředků, tak vlastně nakoupíte jenom to, co fakt potřebujete, nemusíte jako co kdyby a teď přelaborovat nad tím, je lepší koupit ještě jednoho schodaře nebo uklízečky a tak, jo, takže jinak tyhle animace jsou fakt skvělý, já jenom jsem čekal, že ještě tady, jak mu dají ten, když ho odpojí vlastně z toho pushbacku, takže mu zamává tím hřebem z té hydrauliky předního kola s praporkem Remove Before a Flight, jakože to opravdu vyndala, že to letadlo může letět.
Tak, dostali jsme 2-1, získat a letadlo může svištět. Jo, a tady vidíte, spojení bylo zrušený. Jo, a v tuhle chvíli já bych třeba by bylo dobrý, kdyby, protože kdo by tohle opisoval, že jo, nebo to. Jo, tak kdyby bylo nějakým způsobem možný prostě odevřít si něco, kontrakty. A tady by třeba chvilku, nějaký čas, já nevím, 10 minut, půl hodiny, to svítilo jako nabídka třeba, dejme tomu, jo, nebo nějakým prostě tímhle způsobem. Tím bychom mu, to je blbost vlastně, protože já bych to musel dát na svoje letadlo. No, ale nějakým tímhle způsobem prostě si potom oba ty letadla vyměnit, jo. Takže dáme odlet a uvidíte, on to veme hnedka vlevo a sviští nahoru. Takže základ vlastně, nebo ty kontrakty jsme si řekli, a teď se podíváme ještě teda na zbytek toho odbavení a pak se podíváme na stavění, ale tam asi se hodíme na jiný letiště, protože tady už nemám. Takže nemám co stavět. I když vlastně ono je to jednoduchý v podstatě, klasika. Jo. Zmáčkneme, to je stejný jako předtím. A můžeme zase stavět v tom 2D, jo, jak vidíte. S tím, že si můžete odfiltrovat stojánky na nákladní, jestli chcete nákladní, nebo jestli chcete osobní, jestli chcete všechny. I budovy potom tady jsou vidět vlastně, když to a i odsaď můžete vlastně ty stojánky potom nakupovat. No, takže to je ke stavění asi všechno. A dáme si teda to odbavení. Tak, já bych to vzal asi přímo s příletem komplet celý od začátku. Takže tady máme na okruhu nějaký letadla. Tohle jsou moje, to si pamatuju, oni asi všechny budou moje. Tohle jsou, to jsou ty čtyři, který mám, 1, 2, 3, 4 bez těch kontraktů. Tohle letadlo je na letišti, to je tenhle ten komet. Takže přijmeme a zkusíme přistát. Vemem si rovnou, takže můžete si zase zahrát minihru, akorát, že jsem zjistil, že se za to ty expy nepřičítají. Tady se píše 100% úspěch plus jeden. Ne, jo, to není zkušenost, co to je tohle, jo? Protože, jo, a teď jsem si uvědomil ještě jednu věc vlastně, na kterou jsme se chtěli podívat, a to je prodej letadla. To uděláme tady teda, prodej letadla, servis letadla a tyhle ty věci. Takže letadlo můžeme prodat, pokud splní dvě podmínky. První podmínka je na letišti, druhá podmínka nemá žádný kontrakt. Jdeme do flotily, moje flotila, tak. Jo, tady prostě vidíte info, tady nemůžu, protože má to letadlo kontrakt. Ano, a jelikož jsem ho nezahájil, tak ani ten kontrakt teď nemůžu zrušit hned jako po přijetí. Tak, tady máme rozlítaný kontrakty, to znamená, že tady už vidíte, že je to aktivní, takže já bych ho mohl vrátit. Ne, na to prdím, to nemá teď. Tak, takže po zrušení kontraktu nám tady, protože tady to můžu ukázat vlastně tady. Takže tady nemáme žádnou destinaci, tudíž tady máme tlačítko ne zrušit kontrakt, ale prodat. Takže pokud chceme prodat letadlo, musíme s ním přistát na svém letišti, zaparkovat ho, zrušit kontrakt. Jinak kontrakt se dá zrušit samozřejmě i během letu, jo. To letadlo pak záleží na tom, na jaký je trase, jestli je od vás na to letiště, tak jinak mimochodem tady vidíte ten odpočet, to znamená za jak dlouho to letadlo se vrátí. Jo, čeká na přistání, tady máte stav těch letadel. Takže pokud letí tam, vy ten kontakt zrušíte, ono dokončí ten let, přistane, otočí se, fink zpátky přiletí, kontrakt zrušený, zaparkuje
můžete ho prodat. Takže to je k prodeji letadel a teď se teda vrátíme k tomu, to odbavení jsme chtěli udělat. Takže nabereme si letadlo a takže nabereme si letadlo, je to nákladní, máme tady teda jednu stojánku, vybereme stojánku, potvrdíme a řekli jsme, že přistaneme s tou minihrou. Tak, tady máme boční vítr, on většinou tady jde crosswind na těch letištích, ať je to zajímavější. Tak, takže korigujeme letadlo na přistání, pojď a hodnotí se nám dvě věci, já jsem moc vysoko a netrefil jsem se. Hodnotí se nám jedna. Přesnost toho přistání, jak přistaneme na té čáře a hladkost toho přistání. Tohle se nám teda moc nepovedlo, teda mě. Tak, letadlo máme na ploše, respektive na dráze a můžeme čekat na dojezd. Mezitím, teda, když si udělám, zapneme si přistávací letadla a hop, zkusíme to ještě tady, tak. A jdem. Takže vítr máme zase zprava, takže nás to bude unášet doleva. Pojď. Tak. 10 metrů. A, ale tvrdost by měla být už, jo. Už v pořádku. Mezitím si můžeme teda připravit další letadla a rovnou uvidíme. Tak, vidíte, teď nám tady zbylo jedno jediný. Jo, mám zapnutý aktivní vykřičník. Tak, a teď, jelikož se nám uvolnila vlastně dráha, naskočila nám tam všechny možný, který chtějí přistát. Dáme povolit přistání a můžeme jít na přistání. Tak, já jsem říkal, já to vemu po tomto odbavení pěkně jedno po druhém. A odbavení je v podstatě to nejjednodušší, co v té hře je, nebo... Tak, teď počkáme, než se nám dotočí motory a než nám to letadlo ukotví, zaklínujou vlastně, jo. Tak, zas nám tady skočili, jo, vidí, tohle je právě úplně super a já se teď, ale já ho tam pošlu. Aby jsme viděli. Jo, a to je právě ta situace, kdy nám to... Tak. A jelikož tady mám vlastně ty čtyři bez toho, tak ty nám tady budou svítit furt, proto ten vykřičník nám teď už nevyskočí. A já vidím, že tady mám na ploše jedno letadlo. Jo, a to je tohle, to mě teď nezajímá a máme tady tu AN-12. Takže tady je počet, kolik vlastně on chce letadel na to odbavení. Jo, vidíte, zas nám neběží čas, takže skvělý, prostě dokovat my nezahájíme ten proces, tak to letadlo tady bude stát. A jak jsem říkal, netýká se to příletů hráčských letadel, tam prostě musíme se jim věnovat. Vodní slavobrána, další věc, která mě trošku ži... No, to je jedno. Tak. Stejně tak můžeme letadlo nechat na okruhu tak, jak dlouho chceme, protože nám tady jako v minulý verzi neběží žádný čas, kdy pak to letadlo, ať chceme nebo ne, na tom letišti přistane. Takže tady si můžeme, jo, a vlastně já jsem říkal, že to bude takový rozlítaný, neuspořádaný. Pokud si vybereme letadlo, já jsem si k tomu, tak tady máme klasika, prostě otočení se, natočení se na to letadlo, kamera toho letadla,
Jo, stejně tak, jak to bylo minule. A tohle je z těch tří puntíků nejzajímavější. Tady máme kartu toho letadla, to znamená, tady máme základní informace, technické informace o tom letadle. Já jenom, aby mi tady něco. Jo, dobrý. Základní informace o tom letadle, posádka, dolet, rychlost, přistávací rychlost a tak dál. A jo, to je vzletová rychlost, maximální vzletová rychlost, myslím. Tady jsou pasažéři, náklad, palivo a údržba. Myslím si, že to je vlastně small check, large check, to znamená malá kontrola, velká kontrola. A že to je jako to bylo předtím, ale je to takhle A, B, C, D, jo, malá, velká. Tohle z toho, tady je právě ten klíč, který si myslím, že jsou asi letové hodiny nebo vůbec, to se mi zatím nepodařilo zjistit, nikdo mi na to zatím neodpověděl, co znamená tato ikonka toho klíče. Jo, a tady cena teda. To zatím se mi u žádného letadla údržby dosáhnout nepodařilo, takže to nemám jak zjistit. Takže výborně. Zahájíme to. Odbavování. Odbavování zahájíme tím, že přiřadíme personál k tomu letadlu. Tak, a čím víc personálu přiřadíme, tím kratší bude ten čas. To znamená, mně už tady stačí tři lidičky, abych mohl začít to letadlo odbavovat, protože vidím, že už tady, ale bude to trvat 13 minut. Jo, s tím, že pokud tím přiřadím 10, což je teda, sežere 10 lidí, jo, na to pozor, tak mi to trvá 4 minuty. Zahájíme odbavování a tady můžeme přihodit automatický odbavování. To znamená, že když dokončí jeden krok, automaticky přejde na další krok. Nemusíme si to hlídat. Ovšem pozor, zase nám to sebere jednoho člověka z personálu a zaplatíme za to. Jo, to znamená, musíme se podívat, tady to stojí 54, aby to vůbec mělo smysl. Dostaneme za tu otočku 470, takže o to míň, jo, 471 minus 54, to je nějaký 420 něco. Tak. Jo, takže vždycky musíme počítat s tím, že dostaneme o to méně peněz a sežere nám to jednoho člověka z personálu. To znamená, kdybych já začal odbavovat, nebo teď odbavuju toho Antonova, kdybych k tomu začal odbavovat toho Kometa, tak mi zbyde 8 lidí a musím prostě čekat, než se mi ten personál uvolní. Takže začneme tady, dáme teda, tady musíme dva začít odbavovat. Jo, a když dáme, tady teď máme 12 personálu, potvrdíme 13 personálu. Jo, ale nemusím se o něj starat. Tak teď dáme tohodle a pokaždý, když přiřadíme personál, tak musíme ještě chvilku počkat, než oni tam najedou a pak musíme ještě potvrdit vlastně nebo začít to odbavování. Tak. 5. Začneme odbavovat, počkáme. Šup, šup. Tak. A teďkon teda nás zajímají letadla. Jenom co jsou na zemi a už to tady vidím. Tak. Jedeme. Jo, to je ten komet. Ten nás teďkon nezajímá. Mezitím v podstatě vlastně můžeme ještě přistát s tímhle. To je malý letadlo a tady máme dokončený kontrakt, to znamená v okamžiku, kdy ho odbavíme, dostaneme jednak po přistání, myslím, tak jo, ty brachy jsou vlastně hnedka po přistání. Uvidíme. 296 peněz, po dokončení toho kontraktu dostaneme 5 stříbrných a
dvě zkušenosti. Tak, tady máme pozornost. Šup. Jo, takže pokud tam nemáme to automatické odbavování, musíme. Tady to vypadá, že už ne, ještě ne. Já si myslím asi, že můžeme rovnou i toho kometa. Protože jich máme ještě 20. Ne. Jo, vlastně v obráceně, já si to furt pletu. 20 v zaměstnání, takže máme 8 volných. Ne, že máme 2. No, to by byla blbost. Tak, teďkon teda čekáme, než se nám to odbaví. Asi teda rovnou pustíme i to poslední letadlo. Zkusíme si zase přistát krapítko. A takže fouká nám to pod letadlo. Což přistání vlastně přímo proti větru je nejlepší, co může být, protože se vždycky mělo přistávat proti větru a nic vůbec. Tak zřejmě to se asi nepovedlo vůbec. Tak pozor, tady máme. Tak, odbavíme, jo, a vidíme, že to odbavení jde celkem rychle. Tady už nám letadlo parkuje, tady jsme, jo, a to jsme dostali prachy za tu otočku, protože tady to dokončili to odbavení, tuším. Takže to se nám syplo za to. Bylo to ono. No, jelikož to je vlastně za otočku, tak já nepoznám, od čeho to bylo. Tak pozor, tak ukončujeme odbavování. Tady tohle to si prostě musíme hlídat. To znamená, teď se nám uvolnili, takže můžeme toho kometa začít odbavovat a poslat ho k Semtexovi do Bary. Tak, šup, zahájíme odbavování, ten teda, jo, ten může jít, no. Start, tady máme poslední krok, jo, a teď vlastně, kdybych tady neměl ty bez kontraktu, tak by mi to zmizelo a ten vykřičník by mi vypadl, vlastně jako neaktivní. Jo, hele. Jo, to je ta 12, takže jdeme. Vlastně ne, on není ukončený, on, tohle je poslední obrátka, to znamená doletět tam, až se vrátí zpátky. On, jo, až se vrátí zpátky, tak. No. Jo, prachy za obrátku. Odlet. A hned tady máme, to bychom si mohli mluvit, to se podíváme potom. Tak a tady máme dokončený kontrakt, 5-2. Získat peníze a já si myslím, že ty prachy, co tam cinkly předtím, tak bylo tohle z toho. Jak jsem to hledal, že to bylo za tu obrátku. Tak dáme vylepšit, to znamená, že s tím souhlasíme, že s ním chceme ještě lítat. Můžeme se rovnou podívat, už za to máme 10 stříbrných. Tak, tady máme ukončení odbavování, jo, a tady už vlastně jsem to taky ne úplně dobře stihl, takže tady už jsme ve žlutým, ale až dáme vlastně prodloužení toho kontraktu, vylepšení toho kontraktu, tak zas budeme mít čisto a můžeme to zkazit úplně jiným způsobem. Tak, tady máme šup, podívám se tedy na pozemní, ať nic. Ať nic nepokazíme. Ty SK, ty jsou nejhorší na to odbavení, protože ty mají hrozně krátký čas. Ale tady můžeme. Ty mají hrozně krátký ten odbavovací čas. A
celkem jako i relativně, tenhle teda je dobrý, ale celkem i relativně málo potom malý rozdíl mezi tím odbavovacím časem, kolik vy máte na to, a tím celkovým časem, takže tam stačí dvakrát zaváhat a je to v háji. Tak. My si jdeme a podíváme se na letadla, který tady jsou připravený. Tam tady mě štve ten nápis, ten to kazí. Trošku to přitlačíme, dolů. Pojď. A jsem přistává moc brzo. No úplně dobře mi to s tímhle nejde. Tak, ukončíme odbavování. Tady máme letadla vyžadující pozornost. Pozor na tyhle stopky, protože to znamená, že už je to jako fakt potřeba tam s tím něco dělat. No a my můžeme vlastně, jo, pushback, ten může najet, pushback a je to. Jo, je to dobrý vlastně, že když vy ukončíte to odbavování, tak to letadlo, pokud není hráčský, jak jsem říkal, může stát, jak dlouho chce na letišti. To znamená, nemusíte, když vám třeba něco tady roluje po tom letišti, tak vy mu nemusíte hned, jak to bylo v minulý verzi, dávat ten pushback před čumák, ale můžete si v klidu počkat vlastně, až to bude možný, až bude na to čas. Tak. Jo, vidíte, tady vlastně už máme to odbavený včas, takže já klidně můžu, aby mi tady nenajel, nevyblokoval mi tu AN12, jo. Ono se nám tady asi to uvolní stejně, ale i tak, jo, v klidu si počkáme a je to hotový. Tak já si myslím, že jsem asi nic úplně nevynechal, že jsme si probrali tak nějak ty funkce, když tak. Jo, to je vlastně tady. To je ten vzadu, já už to tady vypnu. Mně se ty modrý čáranice kolem toho, jo, nelíbí, takže tady projelo nám, hop. Aha, ale pozor, kde má vozítko? Že by komet uměl couvat. Jakože zpětným tahem, ale to je blbost. No, vidíte, máme další chybičku, jsme objevili, tak tady se nám rozběhnou. Jinak je skvělý, že vy poznáte i potom, když máte víc letadel na přistání, tak poznáte, že na tu stojánku už něco bude přistávat tím způsobem, že, já tady teď bohužel nic nemám, škoda, že vlastně sem přijede tohle autíčko a vyleze z něj panáček, který tu stojánku zkontroluje. A podle toho vlastně potom poznáte, jo, zase to vypadlo tady. Podle toho vy potom poznáte, že tam něco je. Tak jo, takže já si myslím, že jsme probrali tak nějak všechno. Počkáme ještě, než nám odstartuje komet. A asi to můžeme ukončit. Jo, ještě se můžeme podívat vlastně jenom v rychlosti tu stavbu vlastně, aby jsme tam viděli ty budovy. Takže já počkám, než nám to odlítne. Toho zatím nebudu zahajovat odbavování, to si nechám, až budu hrát potom. Jo, aha, my tady máme ještě jednoho, tahle, tak ať letí, ať sviští, na ní už čekat nebudem. A mezi tím odsviští ten komet, takže mu zamáváme a podíváme se teda jenom v rychlosti. Jo, a tady je vlastně ten eventík, který já teda momentálně splnit nemůžu, protože občas vám, já ještě skočím zpátky, občas vám tady uvidíte na těch
letištích, že máte nějaký event, což jsou ty mimořádné přistání. Podívat se na to můžete v kontraktech. Když, myslím, že to je tady. Jo, událost, to je ono. Jo, takže tady máte nějakou událost, máte za ní tuhle odměnu. Bohužel je to Elko. Já Elkový stojánky tady ještě nemám. Tak, mrkneme se na to stavění. To stavění je fakt jako paráda. Hlavně v tom 2D, že se nemusíte už tak hledat, co kde je. Jo, a tady hnedka vidíte, že to je terminál. A já si myslím, že to tady píše, co tam je i za stojánky, ale on musí být postavený, jako předtím to neuvidíte. Já ho stavit nebudu, protože bych byl pak suchej. Nicméně tady, když se podíváte, jo, a vidíte, že zakoupením alespoň, takže ke každý stojánce, ke každému prvnímu zakoupení té stojánky, jo, získáte jeden kontrakt. Teď máme 10 kontraktů, to znamená, mělo by vám vyjít vlastně, ke každý stojánce byste měli mít jeden kontrakt. Ke každý aktivní koupený stojánce. To, že už tam máte potom třeba 3 typy letadel, SML, to už je jedno, v podstatě je na to furt jenom jeden kontrakt. Takže takhle vlastně funguje to stavění toho letiště. Tak, tady by to chtělo ještě nějaký jakože exit. To mi tady chybí. No, já si myslím, že jsme to probrali, když tak teda můžete napsat něco k tomu na Facebooku do toho našeho chatu. A já teda se budu snažit, pokud to budu vědět, tak vám tam odpovím, pokud ne, tak se to budu snažit nějak zjistit. Takže to je všechno a hezký odbavování, hezký počasí a spoustu zábavy u téhle skvělých hry, tak se mějte, ahoj.